Vážení přátelé, pokud rádi běháte, ale i vy, co jezdíte na vozíku, jmenuji se Václav Krása a zvu vás na krásné odpoledne do Jánských Lázní. Ve 13 hodin začíná běh do vrchu na Černou horu. Je to nádherný výšlap, moc se vám to bude líbit. A od 15.30 začíná závod na vozících. Přijede Jarmila Kratochvílová, přijedou známé osobnosti a určitě si užijeme společně nádherné odpoledne. Přijďte, těším se na vás.